Občané Mariánských hor a Hulvák mohou už po čtvrté svým hlasem podpořit nápady, které vedení ostravského obvodu zařadilo do svého participativního rozpočtu. V letošním roce se sešlo 21 návrhů. Jedná se například o nějaké stavební úpravy, jedná se například o rekonstrukce nebo opravy chodníků, ale máme tady taky jeden nápad, že by se v našem obvodu mohl uspořádat festival folkových kapel. Těch nápadů je celá řada, například taky na úpravy prostorů kolem mateřských škol, nebo jeden projekt je velmi zajímavý a to je vlastně návrh, že by se do parku u Rakety mohla vrátit raketa. Tam kdysi vlastně Raketa byla, já i spoustu našich vrstevníků jsme tam chodili si hrát, když jsme byli děti, ta raketa časem zmizela. Celý únor měli lidé možnost hlasovat prostřednictvím internetu a podpořit tak menší projekty do 150 tisíc korun. V týdnu od 2. do 6. března pak poběží hlasování fyzické. To fyzické hlasování je poměrně jednoduché, bude se konat v obřadní síni Mariánskohorské radnice, kde vlastně člověk přijde, vlastně předloží nějaký doklad totožnosti, aby bylo zřejmé, že se jedná o osobu, která má trvalé bydliště u nás v obvodu a má 16 let a více. No a následně vlastně do hlasovacího archu zvolí projekty nebo návrhy, které by chtěl podpořit. Každý hlasující má 5 hlasů, to znamená, může podpořit až 5 nápadů, ale má taky jeden hlas záporný, který může dát některému z projektů, který se mu například z nějakého důvodu nelíbí. Stejně jako v minulých letech i letos vyčlení Mariánskohorská radnice z rozpočtu na nápady svých obyvatel 1,5 milionu korun. Všech 21 návrhů lidé najdou jak na webových stránkách obvodu, tak i ve zpravodaji.